Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na finanční cíle pro čtyřicátníky, což je vlastně další video v sérii videí finančních cílů pro různé tedy ročníky. A můžeme rovnou začít. Takže jako první závěť a životní pojištění. Dostáváme se pomalu do věku, kdy už za sebou máme nějaký ten pátek pracovní kariéry a pravidelných příjmů, které vaše jmění dostaly na nezanedbatelnou úroveň. Pravděpodobně vlastníte minimálně jednu nemovitost, automobil a také nemalé investiční portfolio s úctyhodným zhodnocením. Je proto nejvyšší čas upřít pozornost na budoucnost nejen vás, ale i vaší rodiny a potomků. A položit si tedy otázku, jakým způsobem se o ně dokážete postarat, pokud by se vám stalo něco nečekaného. V závislosti na tom, kdy založíte svou rodinu, může závěť a životní pojištění dávat smysl i u třicátníků. Jde nicméně o klíčové a praktické záležitosti, jež vaší rodině v případě vašeho předčasného úmrtí dokáží z pohledu majetkového vyrovnání a využití vaší pozůstalosti ušetřit hromadu času i peněz. Rozhodně to není nic, nebo není to žádné velice dobré nebo pozitivní téma samozřejmě. Je to tedy nepříjemné téma se o tomto bodu tedy zmínit, ale rozhodně je lépe být jako dlouhodobý investor, jako chytrý, rozumný člověk, být tedy připraven, pokud to jde skoro na každou eventualitu. Za druhé, nezačali jste investovat, tak začněte, nebo prostě musíte začít. Pokud jste doposud nezačali se spořením na důchod, začněte okamžitě. Teoreticky vás čeká ještě 20 až 25 let pravidelného příjmu, plus by zároveň mělo jít vzhledem k pozici ve vaší kariéře a nabraným zkušenostem po léta, kdy budete schopni produkovat nejvyšší pravidelný příjem. Využijte toho pro co nejlepší zajištění na penzi. Už možná nebudete moci jako pouze jenom jako dvacátník, ten co teprve vystudoval školu, odkládat pouze třeba jenom tisícovku nebo třeba něco malinko více, ale už máte opravdu větší příjem, samozřejmě máte i nějaké větší výdaje, jelikož už nejspíše máte i rodinu, vlastní bydlení a tak dále, ale budete muset třeba odkládat větší částku, třeba 3 000, třikrát tolik. I pokud budete tuto částku odkládat, se můžete dostat na mění stejné, jako by se dostal 20. nebo 25. pokud by odkládal jenom 1000. Na to se ještě ve videu podíváme. Za další, začněte myslet na investice produkující příjem. Máte za sebou zhruba polovinu svého aktivního pracovního života a tak je na místě zvážit diverzifikaci investičního portfolia konzervativnějším směrem, z kterého již nebude plynout takové potenciální riziko a z kterého zároveň budete díky vyššímu nashromážděnému kapitálu schopni pravidelně čerpat zajímavější příjem. Nabízí se nám například dividendy. Jako mladší investoři můžeme z větší části tedy portfolia jít do rizikovějších investic, například do Bitcoinu nebo do nových společností, které teprve rozjíždějí svůj biznis, které například penny stocks, které opravdu stojí 1 dolar nebo do 10 dolarů za akci. A pokud se nám povede třeba z těchto nějakých 5 společností vytipovat aspoň polovinu správně a bude opravdu to zhodnocení velmi pěkné, tak můžeme právě v určitém věku, plus minus tady v tomto věku, právě převést ty prostředky, odprodat buď celou pozici nebo část pozice a převést ji právě do společností stabilnějších s pravidelným měsíčním příjmem, například s dividendou, jelikož i společnosti nebo akcie mohou tedy vyplácet dividendu měsíčně, což je taky velmi zajímavá možnost a výhoda.
Dále vybalancujte svůj rozpočet. Na rozpočet nesmíme zapomínat stále. Čtyřicátníci se velmi často dostávají do takového mezigeneračního sendviče, kdy se na jedné straně stále aktivně starají o své děti a pomáhají jim s náklady na studia, první bydlení a tak podobně, a zároveň se jí snaží pomáhat a podporovat i své rodiče, kteří se již zpravidla nacházejí v důchodu. Vybalancovat tuto podporu může být náročné a tak je dobré s touto možností, s touto situací počítat a přizpůsobit jí případně svůj rozpočet. Takže opravdu už to není v tomto věku jenom o tom, abyste podporovali svoji rodinu a své tedy děti na studiích nebo nové bydlení a tak dále, ale nesmíme samozřejmě zapomínat i na naše rodiče, aby jsme jim taky dopřáli v současné době důstojný důchod, jelikož ty důchody bohužel v současné době nejsou dobré a je otázka, jak to vůbec bude s důchody do budoucna. A dále nezapomínejte na sebe. Je skvělé a úctyhodné, že se snažíte dělat to nejlepší pro budoucnost sebe a své rodiny. Ale nezapomínejte i na své vlastní plány, na vysněné koníčky, věci, zážitky a vše ostatní. Možná jste se jim doposud kvůli kolotoči práce, rodiny a řešení budoucnosti nevěnovali tak moc, jak byste chtěli. Není na co čekat. Rozhodně nezapomínejte na své sny. Chtěli jste se jet podívat na Malorku, máte už připravené nějaké prostředky, například s investováním, tak můžete půl roku dividendy například nereinvestovat nebo vybrat část zisku a jet se svojí manželkou nebo přítelkyní nebo s celou rodinou na Maledivy. Chtěl jste se naučit něco nového, paragliding nebo plachtění nebo něco, tak můžete zaplatit za nějaký kurz, protože rozhodně si to zasloužíte, pracujete tvrdě v práci, naučil jste se nebo naučila jste se správně hospodařit se svými financemi, se svým rodinným rozpočtem, pravidelně jste nebo jsi investoval a máte už nějaký majetek, takže rozhodně na sebe nezapomínejte. A jdeme se teď podívat na dividendový kalkulátor, kde jak jsme zmínili tedy, nebo jak jsem zmínil již tedy ve videu dříve, tak se podíváme na to, jakou tedy částku musíme investovat jako čtyřicátník, abychom se dostali na stejnou hodnotu majetku jako dvacátník, který investoval pouze tisícovku. Takže investujeme tedy 3 000 měsíčně, což je 36 tisíc za rok, dividendový výnos 4%, růst tedy 4% a máme už jenom 25 let do důchodu. 40 do 65, 25 let. Zde jsme tedy vlastně jako dvacátník byli, ale teď se na to podíváme jako čtyřicátník, pokud bychom vkládali do investic pouze tisícovku, což je 12 000 ročně a výnos dividendový a růst tedy bude stejný a stejně i počet let. Takže zde vidíme, že pokud budeme vkládat tedy trojnásobek, co ve 20 letech, což je 3 000 za měsíc, tak se dostaneme na hodnotu 2,4 miliony. Pokud ale budeme vkládat pouze tu tisícovku, stejně jako dvacátník, ale náš investiční horizont je pouze 25 let, ne jak u dvacátníka, kde to bylo 40 nebo 45 let, tak se dostaneme pouze na 800 tisíc korun. A zde můžeme vidět ten rozdíl v té investované sumě za těch 25 let, buď investice 1000 za měsíc, nebo 3000 za měsíc. A zde vidíme tedy tu ztrátu z té investice 1,6 milionu. Takže rozhodně investujte co nejdřív, protože jak se říká, tak nejlepší doba na investování byla, když jste se narodil, a druhá nejlepší doba je právě teď, na nic nečekat, právě teď. A i s tisícovkou, jak jsme viděli ve videu o dvacátnících, můžete se dostat na velice pěknou sumu v, například v důchodu. Pokud uspoříte více, budete více vydělávat,
domluvíte se se svojí partnerkou, že chcete odejít do předčasnějšího důchodu, budete opravdu si více investovat peněz, tak se můžete dostat do důchodu třeba ve 40. Pokud budete vydělávat větší množství peněz, tak se můžete dostat do důchodu například ještě dříve. Takže to je z dnešního videa všechno. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Pokud máte nějaký dotaz, tak ho rozhodně napište dole do komentářů i svůj názor na toto téma a jak jste na tom, zda už jste začali investovat nebo teprve nad investováním tedy začínáte přemýšlet. Pokud jste tady noví, tak nezapomeňte dát odběr, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.